Mayday Taxi Service myslí na všechny pasažéry. V autech máme dětské sedačky i vybavení pro mazlíčky. Řidiči jsou vstřícní, odpočatí a starají se o vás profesionálně a diskrétně. Navíc fungujeme 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Platit můžete hotově, kartou i v kryptoměnách. Kontaktujte nás na telefonním čísle 800 668 668 nebo běžte na web mts-taxi.cz. Těšíme se na vaši jízdu s Mayday Taxi Service.